Je to M14, ale nějaká zkrácená, že? Aha. To je replika civilní M14 se 16 palcovou hlavní. Ale jenom poloautomatem, jako protože to je civil. A má to ten krásný kovový zvuk? Jo. No, natáhni pust. To je to nejlepší, kvůli tomu bych si to koupil, hej. Tak já mám primárně jako na zeď. Nemá tu ještě někdo plonkový popruh na zbraň? Ne, já bych technicky taky potřeboval, ale... Já jsem obětoval tašku. Super, a to... To je paráda, je to také příjemné, no, je to i těžké pěkně do ruky, ta první od té ceny byla taková plastovější, ta... Originál má taky jakože ten polymer, je taky polymerový. Jo, jako tam je jako imitace dřeva, myslím jenom, no. Ne, myslím jako, že na originálu je taky ten, jo, ten tady, samý polymer, ten co je tady. jo? To je super, no, tak hlavně to nestudí do ruk, že jo, tak? Jo no, tím to si budu kupovat. Přepínač, to je úplně psycho, ty vogel, to je super, liší od všeho, co známe. U civilky není, no, ten je jenom u M14 auto tohle, no. Jako je to full auto, ale já nemám dost baterku na to, abych mohl to sypat, jo? Dlouho sypat, no. Vždycky potkám ve městě někoho a teď na toho člověka čumíš, on čumí na tebe Jo. a teď za chvíli zdar! Hej, kdo jsi, vole, odkud tě znám? Úplně, počkej, a neznáme se s maskačema? Asi jo, hej, vole. Tak jo, můžem začít? Borci už asi budou, bych řekl. Vpravo je borec, bacha. Hej, to je asi na mě, nebo já nevím. Asi není úplně na kraji podle toho zvuku, že by šel... Hej, to je fakt pro mě tady ten dáreček. Fire in the hole! Já! To je Dimoška, neboj. To už je vlastně náš nepřítel, tak v klidu. Já čumím na to. Čumili jste, jo, těch 240 sekund hustého dýmu. Ano! Tak to tam přece jenom doletělo. Ano! No. Ano. Yes. Mám. Už nás tu moc není. Mám? Tak, hoši, vaše dny jsou sečteny. Já tu jsem jedinej, takže... Ty jsi poslední?
A tak to si ani nebudu přebíjet. Chtěl jsem si ještě dobít, ale tak když už si to sám, tak já jim vyřídím tu šťastnou zprávu. On už je poslední, jdem na něj. Jo? Jasné. Naší poslední kulus, vůbec se nebojte. Došli kule, nemám. Došli kule. Parabellum, ty logo, hej. A to je normálně na Green Gas ze spodu? Ne, to je co? Jo, bomba. Taky něco bylo Já v klidu, nebo já si to zkusím, jestli to nemůžu, ale to je Jo, strašně je to příjemné, ty vogo, to je tak ergonomické do ruky, to se nedá srovnat s těma normálníma současnýma gunama. A ty jo, prostě... Němci věděli, co vyrábí. Ten závěr, ty vole. Já bych ani nemířil na cíl, abych jenom čuměl na tu zbraň, jak střílí krásně. Tak to většinou stačí. Hej, to je fakt Kar 98? Jo, právě. Aha, já jsem si nevšiml vůbec Taky toho lehko, nadění. teď mám moje brkovnice. Hej, to vůbec nebude slyšet ze spodu, tady ty výstřely. To je dobrá, jako ta Ale tichočka. jakože celkem locha, no. A to má normálně ze spodu zásobník na kolik? Třeba na 20, na 30? 24. Tak to je dobré, to je dost, jo. Jakože už i z 8 by to stálo za to jít na steč, jo. No tak já pískám start. Já si šel sem. Za strom. Takhle to, kde jsou? Za stromem. Střídám lehárko. Ještě tak polštářek by to chtělo, nějaké mraveniště pořádné. Přiveď to ještě, že vás najdám po zvuku. Nebo jedním do kule. Čau Andrej. Jo. Moc teda nenabíhají, že? Teď už nikdo nebude nabíhat po tomhle. No, přede mnou tak 150 metrů. To není tak daleko. Já vidím mám. Podle mě ta hranice. Mám? Jo. Krásná práce. Já vidím přesně. To viděla strana. Dobře to tu popadalo. Na prostředku jsem viděl, jo, míříš někdo tím směrem. Jo, to bylo na mě. Čau. No a mě to neletí. Já mám úplně v pytli hoba, asi bych řekl, že jsem pomalu dohrál. Můžeš na ně naběhnout. Nemůžu, ale jinak bych naběhl. Ne, já to mám jako kyselé. Pravo, slyšíš ho? Někde před tebou, podle mě. Já jsem slyšel krupnutí větve, ale ten jde zpátky, ten dostal. Já už nabíhá zase. Podle mě ta hranice... Mám! Krásná práce. Přebíhá? Nevidím. Tam písneš, tam. Jo. U toho stromu je. Modré triko, zelené. Já vidím, mám. Mám. Pepe. Hej, mám tu kontakt. Mám. Tak jo? Žůžo, ňůňo. Hej, nenechávej si to takhle, ty kule. Jo, hej, vysypou se ti jak nic. Ani nemrkneš. No běž. Okay.
Možná bych dal ještě jako jednu. A co? Chcete hrát normální Pak bych dal třeba... naháněčku? To tu budeme ale se hledat dlouho. Ne, tož... Co? Tady já jsem spodek a normálně jako na tu klackovanou, jak jsme to vždycky hráli. Můžeme dát, no. Zamávej pěkně mamince, jak se schoval za strom. Tak to ti nikdo nepozná, buď v klidu. A je to tiché, hlavně dobře a má to úplně super zvuk, vůbec to nezní jako nějaký papírový drák. A to je tvoje? Ne, to je. Jo, to máš piče. Kar 98? Co to máš, hej vole? Aha. Nechci, dík. A trojka má i nižší vkusu. Že už nemáš jako tohle. To je radost, ty pičo. Kaš? Vystřelíš ještě? Půjdu s tebou, hej. Jakože za tebe a podívám se, jak ti to letí hezky. Nakni se. Píška a parenice. To mi stačí k životu. No, viděl jsem velké kulové, ale věřím, že to letělo. Strom si trefil. Tam jsem trefil. Já mám zaslané. Jako super, to já se svým AKčkem jsem tak na hranici toho se trefit. Kaž to zkusím do ruky. Připomněl, kam už byl si na... Můžem zahodit. Ale to je fakt příjemné. To je normálně, tyjo. To je fakt dřevo? Ne, to je nějaký odlitek, ale to vypadá dobře. Kam už ani Co? To máš nabité už. Jo, však nebo já se zatím to, jako v klidu, já si to zkusím. Mrvou ruce. A tady jsme to vymysleli. A i to mířidlo, dívej, ono je úplně tuhé, stranově, úplně prostě, to když uděláš na AKčku, tak to máš bum. Ani AKčko za pětácu nemá tuhé mířidlo. Cenu, kterou to měla, jakože v Čechách jí mrvou Já si dám někde tam dozadu. tam nikdo nedělá. Ale přijeli tady na Valašsku, kde jsme to vymysleli. A tady to nikdo nekoupí. A to je tichoučké, ty voda, a to letí fakt pěkně. Super. Či to je, komu to vrátit? Hej, jo, že? Za chvíli bys to nenáviděl. To bys necítil ruku potom. Já jsem zase, že kárkupa jak můla. Tenhle ne, no. Ale originál prej kupa jak můla. Tak co, jdeš? Někdo? Já se zakempím. Já jdu tady do zákopu. Super. Super, všichni řekněte, kam jdete. Ano.
A? Vypadá to, že už jsme 4. Tam byly poslední 2, co vím. Jo, tak hurá. To je na mě nebo na tebe? To je tady... Co ti udělal ten les, hej? To tu kropí na tu mítinku. Však v klidu, já počkám, až bude dobíjet. Mám? No. Mám! To dobrý, to položil jako puch, jaký cink. To je hnus, no. Pytle. Došly kule. Jsou tam dva, jeden je trošku vlevo a jeden je na prostředku. Konec! Konec! Tam úplně jak lovec v 19. století takhle, Já jsem... ale ono to asi nějak neprošlo, nebo nevím, možná... Ty jsi byl tady na kraji? jsem byl tady, A je možná, mě něco lízlo, ale byl jsem prostě přesvědčený, že ne. jako je to možné. Protože na mě chrastí teď zásobníky, tak ten zvuk byl takový. Jo. Ale možná zjistím podle videa doma a pak se když tak odsoudím jako cheater, anebo ne. Nemáš to nějak tlusté, ale zároveň tohle není nic silného, takže... Ne, jako to bych cítil určitě na ten kousek. Já už jsem věděl, že už dostanu, tak to nemělo cenu někde zdrhat zpátky. Já bych tě trefnul, kdybych to jakože bylo rovně, no. Já bych se měl zvednout daroucí pro zásobník a nabít si pušku. Anebo to můžeme nějak, nevím, anebo můžeme dát nějakou Klacíkovanou klasicky. čárkovanou, no, prostě s klacíkama. A nedáme nějak třeba to L-ku, tam dozadu třeba jsme hráli taky docela fajn. Hej, tam je to celkem otevřené, no, teďka. Já jsem se jak jsme přišli, že, tak... Klidně mluv, jo, co bychom mohli? Kdybychom jedny borce bychom poslali tam, kde se spawnovali ti útočníci, a druzí by šli třeba někde tam 50 metrů tímhle směrem. A potkáme se tady, jo? A potkáme se někde. A pokud se potkáme, tak budeme. Tak můžeme to rozdělit půl na půl a 5 na 6 a bude nám dobře. Já to pasuju. Hodně mu je, vole. Je mu hodně, vole. Ne, není mu nic, vole. To teda. Sparta. Tady je to recenzované, ta lokace. To nevypadá to nebezpečně, a v té druhé... Super, hej. Obrovská bude to zřídit. To tak plesklo. To bude brutálně plesklo, za to podívejte. Ale víc se mi líbí ta EBR, no. Kdybych šel do zónu, Ten zvuk je fakt mega. Obrovská vyše, to tak jako nevypadá, že... tak EBR, no. auto kolem něho. Evil Black Rifle. To je? Andrejův Bren. To je ten brand, to je elektrika?
neupím. Já jsem se na ně teď díval, ale... A co máš ty? To je nějaká ta MB něco? Fakt, ty vogo, tak to si první člověk, koho vidím, že to má. No a věřil jsi tomu natolik, že do toho nasolil ty prachy? Aha, takže to nestalo taky ranec, jo? Menší polovinu. To je dobré asi. To je moje. A co, a funguje to fakt dobře, nebo jako má to přidanou hodnotu proti jinému kvéru, co koupíš a poskladaš? Takže za ty peníze, co si prodal Origina, tak by šlo určitě poskladat lepší. To je tak přes 10, ne? Aspoň ten Origo, že? 12 plus optika, plus ještě jsem si kupovat jako... Nejde dát pruh, nejde dát normální. Fakt musíš si prostě dokoupit všechno, jo? Musíš si prostě dokoupit všechno. Zásobník. 600. Ne, za takovou srandu, hej. 3D tiskárnu koupit. Tak to je drsné, no. Prostě něco ti posede, tak musíš objednávat a předražená. A má to ty vlastnosti, aspoň je to jako nabušené v základu? V základu je to to, do toho se už nemusíš. Tak jako to pak jo, no. Ale i tak, hej, šel bych asi konvenční cestou, že bych si našel nějakého borce, co mi to je schopný třeba poladit, že? Byl původní plán, jakože si to poskládat, ale borce jsem ukecal z bazaru, původně byla 10 cena, tak jsem ukecal na 6. Tak to už je dobrá, no. To už bys zase nepotunil za ty prachy vůbec. Mně se lidi na to ptají na netu, jestli se to vyplatí, tak já jim vždycky říkám svůj názor, jakože teda to bude asi spíš past, než že by to bylo jako... Já vždycky doporučím lidem právě koupit něco na tom, že na bazoši, co někdo prodává z nějakých rozumných důvodů, víš co, že končí nebo tak a hlavně to je pod cenu těžce, takže jako... A co to má? To je nějaká 180 třeba, nebo tak? Je tam dát 190 a teď to máme jenom 150. Tak ono to stačí, že? Když máš zatěsněno, tak to letí dobře, no. Jako dá to přesně na 100 metrů třeba. A 100 metrů. Taková hudba budoucnosti. Ale jako, jestli bude nějaké lepší milci, tak třeba 190, 50 kuličky. Zkusím do ruky. Je to lahučka, tyjo, to je příjemné, tyjo. Kill flash, tu buzu. Můžeme... No to je odporné bez toho. Vyšlo by to, že by šlo 6 borců, co má 95. Proti zbytku. A nebo to můžou páskovat. Ne, já bych to nepáskoval. Jako asi by to mohlo být vyrovnané, bych řekl. Jo. Tak těch 5 dáme na kopec, ne? A 6 dáme pod kopec? Nebo... Třeba, na kopci je to asi jakoby výhodnější, no, prostě. Já myslím, že to jde na stejno, ale jako hej, dopadne to tak, že doběhneme tady na steč a tady se budeme mydlit o ten kopec zase. To je to vždycky, no. širší trochu, budeme moci tam vzadu. Jo, však jo. Jako dal bych hranici, že už na louku nesmí. Jo, to ne, ale jako tam dozadu se může. Jo, blembá to, jo. A jak je tam to silná pružina? Jo, blbě se to natahuje, že? A máš z toho dlaň, že? Úplně rozsekanou pak. Samozřejmě jde koupit lepší, že? Ale opět litr. A já bych to normálně řízl, odvrtal, závit, tyjo, závitou, teď prodloužit, víš co? To bez věta, nějakou žvíkačku nalepil. A jak víš jak? Tak já mám doma 4 zbraně, takže to je jenom fakt jako pravda. Však jo, já taky jsem vyzbrojený víc, než dokážu unést, takže... Ale bohužel žádná zbraň není nějak poladěná, že bych jako si řekl, to je ona, ta vyvolená. Mám? Co to je za mrtku klacek, vole? Ať nám neupadne, ať nečítujem. Kurva. Dost. Tak dneska mě tam překvapilo, vole. Oni jsou moc blízko, že? To mají mnohem dál, vole. Jo, jsem také myslel. Hej bacha, vlevo mě vysel borec hnedka, už nám stoupají zleva nahoru.
Ahoj. Ahoj. Ano. Ano. Já jsem jim to uvolnil, ať můžou trochu. Mám! André už to sralo, jak jsem ho pořád vracel zpátky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ještě máme 3 lívy. Tak jo, já to vezmu přes kule asi prostředkem. Doleva nás obchází někdo? Ano. Aha. Tak jo. Konec. Měla by být Parabellum. Ano. Hendeho si chtěl říct, ne? Oni budou pískat? Nevím. No, oni nemají pískat. Tak já vylezu tady trošku. Hra! Chceš víc? Hej, zleva naběhnout rychle, potlačit odpor. Čau. Jdeš nebo ne? Mám tě pojistit? Tak co? Tak dívej, strom by to dostal, takže asi jo. Nebudu tě solit. Ano. Tak
rychle honem, oni se nám vrací, jeden je vpravo nahoře na kopci, hej bacha, on tam bude zakempený jak svině. Já jsem to právě dostal. Od něj právě. Já si myslel, že tam on tam šel Chris. A už tam šel jako hodně dřív, já si myslel, že... Já jdu prostředkem teď. Už nemá ten kopec. Já ho zkusím. Postupuješ? Běžtaj. Mám? To je nepříjemné střílet na tu hlavu, hej. Ale tak tady to tak je. Bez masky ani ráno, hej. Kdybych nechal masku doma, tak maximálně natáčíme. Sorry? Mám! Je natáhla odjištěna. Fire, safe. Safe. Ta pojistka je tak krásná. To je, jako to je víceméně jak v originále. No, ne víceméně, to je, Gesichert. Nebo jak se to čte, to je pojistka, ne? to je zajištěno. Máro, ještě jedna. Zajištěno, jo, safe, prostě fire. Sexy červený puntík. V originálu to tam nemá právě. Ten puntík, že? Už byla válka, vole, nějaký puntík, co by se mohli vysrat, ne? Jakože to je relativně novodobá záležitost, ten červený puntík. Nebo jo, 13 proti všem. A? Hej, to je bomba. A máš tady... To je malfunction. Jo? Hrali jsme to. Skoro udělám jednu dobrou. Můžeš si sundat tady ty brýle a použít ten štít, jestli chceš. Super. Máš to plné? Tak? To je boží, hej. To je fakt boží. Jak v bratrstvu, že? Ten typek furt chtěl parabelu, hej. A pak si to střelil do nohy, jo, to je v celku v klidu, akorát na to čekáš. Stačit. Ani to bude stačit, ne? Kolik tam je na jeden? 20? To si radši něco přidej. Co to je za ganu? Poznáš to? Taková M4. Vem si jeden zásobník, nestraňil jsem. Nestraňil. Máš to v ruce? To bys nenašel pod sebou na zemi už. Do bolíčku? Ty tam něco zahodíš trochu? Už tam chci vytávat 105 lepšímu. Jasný.
Tohle je přesnější. To se prostřílíš přes ně, neboj, dívej. Jo. No, je fakt, že střílet přes hlouček je celkem ne úplně ideální. No. To je ta Novričovka? Ne. Včera. Jo, aha. No ty vole. Tak můžeš tam projít. Před ním? CSko. 2 džauly by to mělo mít. To tě polechtá, budeš mít krásný kopeček s kráterem. Přesnější, když tam nemáš mužku, panebože. Ale Ty bude krátká pažba. No. Jo no. Na půl auto. Jak se každý úplně vždycky na to napozuje úplně. Jo. Jak Johnny Rambo na Vrchovíně byl ten borec, že? On měl tu s podvěsňákem M4. Hej, ale Nigga Style se nepočítá. Jako ono to funguje, ale nejsme v Americe. No? Všechno bude. Hej, ty ho tam vidíš? Jo, vidím. Ale jako, když vystřelím, tak hnedka zaleze. Jo no, musíš ho vypéct. Já vím. Na to se hodí zbraň, která zatáčí za roh, hej. Jo, vyštípeš za strom krásně. Něco tam heká dole. No. Jak se snažím.
Vy máte snajpera dole? Jo. No, třetího vašeho máte tady dole? Třetího máme tady napravo. Aha, já slyším tam dole něco svištět, takže... Já vím. Jestli to není on, tak by se měl víc skrýt. Takhle koukne. Budeš mě kryt? A jo. Take cover! Tak nic, no. Ta byla velice dobrá. Dostal odrazem někde, ne? To není možné. Jsem trefil sám sebe. Ne, fakt ale, že? Vy jste dva tady, on je třetí sám tam. Přijde, že to Ale hlasy poctivě, to se musí nechat. jsem sám sebe. On totiž vystavil a řekl jo. Tak, jsou tak dlouhý. Jak na sebe. Já mám ale čas stojíce, to znamená, že já když lahnu, tak furt jako, že mám to před lokty strašně krátké. Takže já bych tam ocenil i bajtově. Hej, mi asi něco uniká. Tihle lidé, co jsou k sobě zády. Hrajou spolu? Oni neví, já bych řekl, že ne. Hele, tady ten borec, co je tam, je proti němu. Tak to je opravdu skvělé, že jsou tak krásně zády k sobě. Jako to je fakt. Dobré. Takže jeden kus zde. Druhý kus zde. Hej. To jsou bojovníci, tyhle. Jako nechci být hnidopích, ale... Mě nosí pásky. Výrová pana startařů. Někdo se otočí, až budeme moc smat na hlas. Tak já tomu nerozumím. By na sebe měli vidět. Měli, my A jí stříleli jako oba, že se neotočili, že mně by to došlo, že nemám snajpera třeba v týmu. A on vystřelil. Jo, Andrej sice... A pokud tam střílí, ty vole. Andrej, on střílí po klimpim, on ho tam po klimpim. Jo, takže Andrej, ty a ještě jeden, že? Takže se to rozvinulo v osobní souboj, jo? Rozvinuli tu válku do osobní roviny. Tady to mě zalezli, ale... Kurňa, to se umírá v sobotu v 6 večer. Přiše? Jakože taky, jako kdybych se soustředil jenom na airsoft, tak už mám celou výbavu, ale já mám 30 dalších koníčků, no, však jo. Jakože chcou peníze, takže...
Andrej právě dohrál svoji hru. To máš elektrický? Hej, to je dobře tichoučko, super. Jestli se dá hrát, ty vole. Hoši, vy byste si mohli oba podat ruce, protože jste tady valčili zády k sobě asi 10 minut. Oba jste stříleli a nikoho nenapadlo, že to za zády je nepřítel, hej. Andrej, Jak to tam lítá, to? To byl štěrek, my jsme všichni. Dobré akce. Super. ale to. Jo, ale to by to stejně sundal. Můžete si to rozdat napoleonská souboje poctivě. Nebo tě, Ale od nás jsou 3 mrtví už.